Takhle tehdy vypadala. Bylo nám oběma 20. Líbila se mi, ale byla stydlivá. Chtěl jsem si s ní dopisovat. Požádal mě o adresu a já mu ji dala. Vypadal dobře a hezky se choval, tak jsem mu tu adresu dala. Byli jsme mladí a chtěli jsme se vídat. Křičeli ruský svině a hadi. A já byla jedna z nich. Jak jsem mohla zůstat? Nevěděla jsem, co mám dělat, kam mám jít, nebo na čí stranu se dát. Byla jsem bez sebe strachem. Po tom, co jsem viděla, mě už nic nemohlo tak vyděsit. Kdo mohl vědět, co bude? Jak si zvolit ten správný okamžik? Rok 1968. Léto plné násilí ukončilo politické tání v Československu. Svět se rozdělil na dva bloky a Evropu sevřela studená válka. Na jaře bylo zase to semínko naděje na střední cestu, na socialismus s lidskou tváří. Jakmile vzešlo, zadusili ho tanky. Pražské jaro zahájilo novou dobu ledovou. Když se do města přivalily tanky, měl 26-letý student filmové akademie Josef Ráš zrovna týdenní praxi s kamerou. Záběry z prvního dne ukazují odvahu lidí. Záběry z dalších dnů pak zachycují jejich strach. Během dalších měsíců je celý národ paralyzován. Ráš se stává kronikářem nejhoršího aktu násilí, spáchaného od druhé světové války v srdci poválečné Evropy. Mladý fotograf se snaží ukázat jeho hrůzy, klade otázky a hledá odpovědi ve tvářích obětí a pachatelů. Vzpomínám si, to je vlastně 40 let teďka, 21. srpna, jsem se rychle zbudil, slyšel jsem veliký rachot, letadla a tak dál. Došel jsem na příkopy a tam už jezdili sovětský tanky, tak jsem všechno začal fotografovat. Udělal jsem několik set snímků, spousta lidí, hodně střílení, hodně ohně, neštěstí, bolesti a tak dále, všechno, co ty lidi tenkrát prožili. To mi připomnělo rok 45, který jsem viděl tyhle na několika dokumentárních snímcích. V roce 1945 ruské tanky osvobodili Zlaté město od nacistů. O 23 let později se Sověti z tanky vrátili, tentokrát jako okupační síly. Čechoslováci nevěřili svým očím. Tání, které doprovázelo pražské jaro, předcházela sovětská diktatura, cenzura, propaganda, politické čistky a zinscenované procesy. Byla to diktatura ustavená z jiných důvodů než ta nacistická, ale měla podobný dopad. Politické trestní tábory a popravy byly každodenní skutečností života v Sovětské říši až do konce Stalinovy éry. Jiří Dinsbír byl tehdy novinář a známý přispěvatel do rozhlasu. O 30 let později, koncem 80. let, se bývalý reformní komunista přidal v první svobodné vládě k bývalému kolegovi z disentu Václavu Havlovi. O Sovětském svazu se do té doby smělo uveřejňovat jenom to, co přinesla Československá tisková kancelář. A ta nesměla zas přinášet nic, co nepřišlo z tiskové agentury Sovětského svazu. Tehdy se říkalo, dočkej času jako četka tasu. Deset let po Stalinově smrti Praze stále vládne přesvědčený stalinista Antonín Novotný.
Počátkem roku 1968 ho nahradil populární tajemník strany Alexander Dubček. Ten měl podporu sovětského vedení a důvěru celého národa. Cenzura je zrušena a svoboda tisku je obnovena. Dubčekův reformní program nabírá energii z rychle rostoucí vlny veřejného uvědomění a dostává se mu podpory v celé zemi. Po 20 letech dusivého komunismu mohli lidé konečně vydechnout. Cílem je nový typ socialismu, jejich nadějí je socialismus s lidskou tváří. Československo se nakrátko stává místem setkání lidí z obou stran železné opony. Krátce trvající jarní vánek přináší naději celému světu. Já jsem od toho prvního dne skutečně seděla a vysílala televizní noviny. Dokonce se mnohdy říkalo, že jsem byla snad první ženská v Evropě, protože do té doby to byla mužská doména, že jo? No a to 68. rok, ono už to vlastně to uvolňování, jaký si začalo tak kolem Vánoc 67, že jsme tak jako začali, jsme vydechli, že my jsme měli takovou tu, jmenovali, říkali jsme jim HST dějáci, hlavní tiskový dozor, který chodili s takovým berenem a škrtali nám ve zprávách a některé zprávy vyloženě vyhazovali, že jo. Takže najednou ty HST dějáci prostě byli daleko mírnější, daleko slušnější, daleko méně škrtali, daleko méně vyhazovali. A celý se to začalo na tom jaře 68 uvolňovat. Tak jako jsme se s toho samozřejmě radovali a těšili, že je to takhle. Ale to jaro bylo naprosto neuvěřitelné pro nás. V 68. jsem byla tak mladá. Praha se mi moc líbila, měla jsem ji ráda. Jsem nadšená, jen na ní pomyslím. Když jsem o Praze mluvila doma na Ukrajině, nikdo mi nevěřil. Mysleli si, že si vymýšlím. Už je to 40 let. Opravdová láska prý trvá věčně. Před 40 lety jsme se potkali v Praze. Hubert i to město se mnou zůstali. V mé mysli i v srdci. Setkání po 40 letech. Ljuba Ljašenko z Ukrajiny a Hubert Schweitzer z Německa se na jaře 2008 znovu setkávají v Praze. V 60. letech Ljuba rozeslala dopisy na kapitalistický západ a Hubert, 19-letý student umění z Mnichova, se do ní zamiloval. 20. srpna 1968, den před invazí, přijel neočekávaně do Prahy. Chtěl se s tou krásnou dívkou spoza železné opony setkat. Politické tání v Praze umožnilo lásku přes jinak neprostupnou hranici, ale tento milostný příběh málem skončil tragédií. Po desetiletí byl Jiří Menzel jeden z nejúspěšnějších divadelních a filmových režisérů v Československu. Stal se ředitelem jednoho z nejznámějších pražských divadel. Ve svých hrách i filmech Menzel lehce humorným a laskavým pohledem portrétoval obyčejné lidi. Měl tak s režimem časté spory. Pro kulturní byrokraty byl tento nonkonformista mužem pražského jara. Třicetiročnému režisérovi Jiřímu Menzelovi blahoželal prezident Ludvík Svoboda k udělení Oscara, ceny americké filmové akademie. Vlastně v roce 68 dostal cenu za nejlepší zahraniční film, jenže mě to celkem tak moc tenkrát nic neříkalo, protože tady bylo pražský jaro. My jsme žili tady, aspoň já to tak cítím, žili tím, že se tady bude žít jako líp, že se tady bude hezky nechat, že tady nebude ten zločinný kapitalismus, ale ani ne ten pitomý socialismus, jo? Že tady bude tak něco mezi tím. To jsem si já bláhově myslel tenkrát. Jo? Tak
Březen 1968. Socialističtí bratři Varšavské smlouvy naléhají na Dubčeka, aby obnovil starý pořádek. Jeho reformní komunisté jsou obviňováni ze zrádného podněcování kontrarevoluce. Probíhá celá řada jednání v Moskvě, ve Varšavě a ve východním Berlíně. A komunističtí vládci nepokrytě vyhrožují. Dubček odmítá veškeré cizí zásahy. Brežněv pak volá po odvolání reformistů ze všech významných politických funkcí a požaduje obnovu stranické kontroly sdělovacích prostředků. Socialističtí bratři provádějí na československé půdě vojenská cvičení a tlačí na Dubčeka v nekonečných diskusích. Tento tolerantní muž z Prahy cítí, že se ho snaží zahnat do kouta. Ve východním Německu je stále u moci Walter Ulbricht. Tento fanatický stalinista pokládá Dubčekovi liberální myšlenky za dílo kapitalistického ďábla. Ulbricht vede protesty proti pražskému jaru. Ví, že má blízké spojence mezi sovětskými generály. Ve východoněmecké státní televizi sílí protidubčekovská propaganda. Občanům NDR se po rozhovorech mezi komunistickou stranou a stranami pracujících socialistických států ulevilo. Tyto rozhovory přinášejí vyhlídky na odmítnutí a poražení sil nepřátelských socialismů v Československu. Ulbrichtova Národně lidově demokratická armáda se horečně mobilizuje. Dvě tankové divize jsou připraveny k akci na hranici s Československem. Nestoudný třídní nepřítel se pokusil napadnout Prahu. Jeho hra je však odsouzena k porážce, protože jsme ozbrojeni a připraveni. S chytřejšími hlavami na našich ramenou zvítězíme. Velice brzy, pak z východu na západ, zavane nový svěží vítr. Národní lidově demokratická armáda však nedostává svou příležitost a její propagandistické písně upadají v zapomnění. Brežněv se rozhodl pražské jaro zastavit silou. Den před invazí však Moskva ruší rozkaz armádě. 30 let po nacistické okupaci Československa by německé tanky vstupující do Prahy působily jako příliš velká provokace. Sověti se to snaží Ulbrichtovi vysvětlit, ale on tuto výtku Brežněvovi nikdy nezapomene. Bratrské síly se aktivují, sovětský ministr obrany navštěvuje Prahu, velitel západního velení sovětské armády čelí neobvykle troufalým otázkám televizní reportérky. Hovoří se o možné invazi sovětských vojsk, můžete k tomu něco říct? To je ale pošetilost, absurdní nápad. Vážení posluchači, zůstaňte u svých přijímačů. Zůstaňte, setrvejte u svých přijímačů, za malý okamžik budeme vysílat mimořádně důležitou zprávu. Vážení posluchači, vysíláme zvláštní provolání předsednictva ústředního výboru Komunistické strany Československa. Všemu lidu Československé socialistické republiky. Včera dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Nepoužívaná budova na pražském letišti se stává velitelským a řídícím centrem invaze. Přistává zdánlivě nekonečný počet letadel. Výsadkové divize pochodují přímo k sídlu vlády, na ministerstva, na vojenská velitelství a stranické sekretariáty a k budově rozhlasu. Je to stejná divize, která se osvědčila jako efektivní síla v násilném potlačení povstání v Budapešti v roce 1956. Ruští výsadkáři uvězňují Dubčeka a klíčové členy vlády. Vláda však nařizuje vlastní armádě nepoužít zbraně. 500 000 vojáků bylo vysláno k okupaci této malé země a přivážejí si o 800 tanků více, než měl Hitler, když napadl Sovětský svaz.
12 jsem si šel lehnout a za 5 minut mě volala služba z rozhlasu, že nás obsazují Rusové. Já jsem říkal, prosím tě, nech takovýchhle blbých vtipů o půlnoci. On říkal, tak poslouchej. Slyšíš ten hukot? Tak jsem poslouchal a to byl obrovský hukot letadel nalétávajících přes Prahu, tedy na Ruzín. Tak jsem říkal, no ale za 4 hodiny jsem tam. Tak jsem se vohodil, byl jsem tady za 4 hodiny v rozhlase. No a do půl hodiny nás tam bylo takových 200-300. Já jsem měla 21. normálně službu, televizní noviny vysílat a v 4:30 ráno mě vzbudil telefon, tam byl Jirka Dienstbier, Věra Šťovíčková, Sláva Volný, který už vysílali z rozhlasu a oznámil mě Jirka, obsazují nás Rusáci. A rovnou jsem jela do televize. A tam jsem viděla prvního mrtvýho toho kluka pod tím schodištěm na UVKSČ. Strašně. To nešlo o televizní noviny, protože jsem říkala, kde jsou, co kde hoří, kde střílej, kam nemají lidi chodit a tak dále. Já prostě jsem neměla strach. Já jsem měla takovej vztek a tak to se mnou lomcovalo celou tu dobu. Jen jsem ulehl takzvaně telefon a volali známí, že Rusové jsou tady. To už byl šok, protože já jsem se dal tady se zpátky do města a už jsem viděl ty ruský auta a Rusy na ulici a najednou jsem si řekl, to je jak v 39. když přišli Němci. A najednou mi přišlo strašně, tady mě to sevřelo a najednou prostě jsem cítil, jak takový ponížení, příšerný. To bylo hrozně úzké. To bylo k breku. Ta brutalita, taková ta, co si ten velký národ vůči malému dovolí, to bylo hnusné. Praha byla mým osudovým městem. Pamatuji si všechno, co jsem tu zažil, i 40 let poté. Měli jsme problémy s českou hostitelskou rodinou. Nikdy nezapomenu, jak se ti lidé chovali. Bylo to traumatizující. Věra zuřila a Tomáš začal křičet, že mě zabije. Věra se rozplakala a řekla nám, abychom odešli. A Hubert se rozhodl, že nemáme jinou možnost. Odešli jsme od hostitelské rodiny a běželi do centra. Není to tady? To je ten balkon, tady. Tam balkon je, balkon. Patro, první patro, druhý patro a jak jsou ty 4 poslední zasklený okna tam vpravo, tak tam jsme měli redakci a když tady ulice, tady bylo takových 10 000 lidí, kteří tady dělali zábranu, aby se ty Rusové nedostali moc rychle do rozhlasu a oni ze spoda najížděli těma tankama, no mezi tím se vymýšlelo, co dál. No a my jsme nečekali, že se nám podaří udržet vysílání pořád, protože i v afrických pučích první, co se udělá, se obsadí rozhlas a televize ještě dřív, než se svrhne ten prezident. Máme pro vás vzkaz od Alexandra Dubčeka z budovy ústředního výboru strany. Prosím vás, abyste byli klidní. Abyste neudělali nic nepředloženého. Prosím vás, abyste důstojně nesli situaci, která nastala. A nezavdejte příčinu k obsazení rozhlasu. Zatím je rozhlas ve správných rukou. Až za takový 2 hodiny se jim to podařilo, když jsme to viděli, my jsme chodili k oknům, A k mikrofonu jsme pendlovali mezi oknem a mikrofony informovat lidi, co vidíme teda na té ulici. No a když už potom zbyl jenom dav před rozhlasem, tak oni začali střílet do oken. To byla prostě palba ze samopalů. Kolem 9:30 nás konečně teda Rusáci našli skončili jsme v té Vladislavce. Naskákali ve studiu za mě a Jirka Průcha, který tenkrát byl kameraman studiovej,
tak švenkoval takhle kamerou, abych viděli lidi, že tam za mnou jsou dva ozbrojení vojáčci se samopalama. Kdykoliv se prostě přestala jít kamera, tak on říkal, ukončit robotu. Do toho přišel telefon a já jsem se takhle držela toho stolu, protože jsem říkala, tak a já nebudu vstávat. Jak vstanu, tak mě odvedou. Takže takhle jsem se doslova jak klíště držela toho stolu a z režie mi volali, pojď sem, máš tady telefon, volá Jirka Pelikán, tehdejší ředitel televize. No tak to jsem nějak vstala, šla jsem do té režie a tam se ozval Jirka Pelikán a říká, Kamilo, prosím tě, musíte okamžitě skončit vysílání. A já jsem mu na to říkala, tebe drží Jirko pod krkem, že jo? Říkej ano, ano, ne, ne. A on řekl ano. A říkám, tak já vysílám dál, dokud prostě to půjde. Takže to bylo, a honem jsem si zase sedla za ten stůl a takhle jsem se ho držela, aby mi ho nevzali. Že budeme vytvářet barikády, eventuálně další věci dělat, které by vedly ke srážce, která v současné době nemá žádný smysl. Vedla by pouze k obětem. Přijdeli do oken, no a v té poslední fázi, když už pronikali do budovy, tak už jsme byli ve studiu a informovali jsme, že už tedy zřejmě za chvíli nám ukončí vysílání. Režisér, to jsou ty grify, režisér se chtěl hnát k oknu a zavírat je. Se říkali, co blbneš, otevřít, všechny okna otevřít, poněvadž to byla ta kulisa, že jo, která to... Vážení přátelé, k rozhlasu přijíždějí jednotky, které začaly pálit světelnými a ostrými náboji. Pomalu postupují po Vinohradské třídě a jsou několik desítek metrů od vchodu do rozhlasu. Je pravděpodobné, že se asi odmlčíme. Přátelé, tato země je naše, vláda věcí jejich se vrátí vždycky znovu celých rukou. No pak vtrhli teda do studia, technička měla připravenou hymnu na mašině, teda jako závěr vysílání, no my jsme samozřejmě nevěděli vůbec, co bude. Já dala, vod, to moje foto. No, ty jsi z testa. Mohli nás na ulici zabít. Kulky létaly všude. Běželi jsme přes ulici a já začala křičet. Já stala křičet, co tak od křičela. Takže jsem dostal nápad, sednul jsem si před rozhlas tady do těch míst, protože jsem měl takový záměr nahoře hvězda a český rozhlas a ten transportér, který přes ty vojáky jsem to chtěl vyfotografovat najednou. Jak jsem seděl, už jsem měl zaostřeno, zrovna v momentu, kdy jsem chtěl exponovat, přišel nějaký mladík, tak kolem 17 let, 18, a stoupl si přeze mě. Plácnul jsem mu do nohy, do lejtka, aby mi uhnul. V tom okamžiku, jak jsem do něj plácl, slyšel salvu z automatu a ten padnul vedle mě takhle vlevo, já jsem vyskočil a došlo mi, že střílejí ty kluci po mně. Přiběhli lidi toho chudáka, který měl tady několik děr a crčá z něj krev jak středníku. Vzali ho a tady ho odtahli do toho protějšího domu. Ale bohužel za fotografii, kterou jsem nakonec nepořídil, zaplatil tady ten chlapec životem. To byla taková nejhorší vzpomínka na to. Oni prostě se rozestavěli před dveře redakcí a nikdo nemohl dovnitř, tak jsme chodili po chodbách a no, my jsme nejdřív mysleli, že je konec. No ale za 2 hodiny přišli technici, že tam zbudovali takový malý studio uvnitř a na galerii, přes kterou se to přenáší ven a do vysílačů, že jo. A běželo to nějakou dobu. No, mezi tím se vymýšlelo, co dál.
takže se udělal takový rozpis pro jednotlivé rozhlasové stanice v republice s tím, že bez výzvy budou vystupovat do vysílání, načež vyjeli kurýři po republice, aby řekli stanicím, kdy tam mají vstupovat. Modlitbu jsem natočila tak, že Petr Rada hbitě dopsal text a přivezli to do studia na Petince, kde jsme byli v takové nějaké sestavě. Oni to natočili na pás, ten mi tady dali do takové slušivé kombinézy a hlavně nikdo nevěděl, že tady nosím ten pásek. Odvysílalo se to a samozřejmě, dokud nás nezaměřili, že jo, protože oni lítali nad celou Prahou a zaměřovali, takže někdy se stalo, že jsme to odvysílali celý, někdy jsme museli prostě s tím vysíláním přestat, ale hlavně lidem se to tak líbilo, že kamkoliv jsem přišla, tak prostě všichni říkali, uslyšíme ještě někdy tu písničku. Já jsem říkala, no když se to povede, tak jo. Zloba, závist, zášť, strata svér, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když dva ztracená, to jsou vlastně, to byly dva verše, který vybral Petr Rada z Husova pomníku. A když jsem tu písničku viděla, ty tanky a k tomu šlo, tím dostala ta písnička takovej politický punc. To zaznělo, no a lidem se to líbilo, no. Lenin neprobudce, Brežněv se zbláznil a spousta, nebo takový vtipy. Humor byl veliký, to byla exploze vtipů. I trezory státní banky hlídají nám ruské tanky. My to hovno, co tam máme, sami sobě uhlídáme. Když si prohlížím fotografie, kterých jsem udělal několik set, shrnul bych to do dvou slov. Hanba a stud. Sklopené oči lidi, kteří se skutečně stydí. 21. dopoledne jsem na Václaváku na křižovatce s Jindřiškou Vodičkou potkal tady letoho mládence. Připadal mi hrozně mladý, tak když jsem šel kolem něj, tak jsem se ho zeptal rusky, kolik je mu let. Řekl 18 dnes a 18 let si vojna. A zašeptal nesměle a potichu vodu. Tak těm jeho 18. narozeninám jsem mu potom přinesl vodu, postavil jsem mu i k noze, protože jsem mu ji nemohl podat do ruky. To je vzpomínka tady na toho chlapce. Byly tam tanky a ruští vojáci. Ptala jsem se jich, proč jste tady? A oni okamžitě obrátili a říkali, a co ty tady děláš? Já jsem tu na návštěvě. Oni ale vůbec nevěděli, proč je sem poslali a co tu mají dělat. Toto čili od vás, to máme, víte, a to povídání, co nám říkáte, to nám chybělo. Tady stála kolona, my jste říkali, to tady nějakého pána zastřelili. Na křižovatce nějakého pána, pána Kryžíska. Josef Novotný, tehdy 15-letý stěhovák, měl to ráno v Praze nějakou práci. Byl to horlivý skaut a měl tu čest zachránit českou vlajku před pošpiněním rukama cizích vojáků. Projížděl jsem od Václaváku, jsem ves obivák se stěhovákem na Vinohrady nahoru
a tamhle už byly barikády, tak jsem auto zavez stěhovák tadyhle do té boční ulice a zatím do té souběžné, tam jsem zaparkoval a šli jsme se podívat sem. Z té strany druhý tamhle jsem viděl tady v rozhlasu, tady leželi v průjezdu dva mrtví hoši už, tady se střílelo, že jo, z tanky tamhle jezdili přes to. A tamhle vzadu už byla barikáda na ty druhý křižovatce a tam právě se to stalo mně. Tam byl autobus přes křižovatku, tank ho přelí a já jsem tam viděl zakrvácenou vlajku na zemi u chodníku, na té levé straně takhle, u té hajnovky. Tak jsem po ní skočil a tu vlajku jsem chtěl zachránit, aby na ní ten vlak nevjel, ten tank. A tu vlajku jsem zvednul zakrvácenou, vzal jsem ji a v tom začal ten Rus z toho tanku střílet, tak mě střelil do ruky. Tak jsem vlajku hodil pod paží, chytl jsem se za ruku a utíkal jsem se schovat. Oni utíkali všechny lidi, to po sobě šlapali, protože ta střelba, že jo, tamhle na pravé straně stála kolona a tam ty auta hořely a tam bouchlo to auto s municí a ta tlaková vlna mě u těch oblouků, tam byla drogerie kdysi, tak mě narazila na zeď, měl jsem těžký otřes mozku a pohmožděný vnitřností, žaludek, břicho a to. Tohle jsem já, no. A to je ta vlajka, ano. Já jsem chtěl jenom zachránit tu naši československou vlajku, no. Říkám, tu nenechám přijet tím tankem a tak jsem po ní skočil a hned jsem, jak jsem se zvedal, tak jsem to koupil. Druhý tam jsem zůstal ležet. To vypadá podobně. Podívej, to by mohlo být ono. Ano, přišli jsme odtamtud. Byla to dlážděná ulice, jako je tahle. A tam je ten park. Ano, máš pravdu, byli jsme tam dole, ano. A mysleli jsme, že za těmi dveřmi budeme v bezpečí. Lesnice bude, já po lesnice šla na něj. Začím červenou věc. Lesnice. Za námi stály davy lidí. Lidi se chtěli schovat, protože tam dole se rozpoutalo peklo. Lidi běželi nahoru k divadlu. Zastavila jsem se, protože nějaký chlapec přede mnou spadl. Střelili ho do nohou. Chtěla jsem ho ochránit. Přikryla jsem ho tělem a cítila na šatech létající úlomky kamení. Hubert mě popadl a běželi jsme. On schytil mě silně za ruku i potáčil vzhůru. My proběžali bukvalně 5 kroků i Hubert zastavil se. Uběhli jsme asi 5 metrů, když se najednou zastavil a upadl mi do náručí. Byl bledý a na rtech měl pěnu. Zachytila jsem ho a vší silou ho odtáhla k tomu vchodu. Prosila jsem lidi o pomoc, ale nikdo neotevřel. Došli jsme k těm dveřím a doufali, že tam budeme v bezpečí. Jak jsme se mýlili. Zvonila jsem a pak šla nahoru. Byla tam spousta lidí. Nechala jsem ho tu a šla po schodech nahoru. Zoufale jsme se potřebovali schovat. Ta střelba byla naprosto nahodilá. Řekli mi, že je tam někde sanitka. Běžela jsem na ulici a křičela. Kulky mi hvízdaly kolem uší. Hubert mi umíral v náručí. Byl bledý a na rtech měl pěnu a všude byla krev. Nakonec jsme s pomocí nějakého mladého Čecha dostali Huberta do sanitky. Ani jsme se ještě nepolíbili. Přijel večer a ráno už tu byly tanky. Je to neuvěřitelné. Chtěli jsme se jen setkat. Dopisovali jsme si a měli se rádi. A pak přišlo tohle. Sanitka jede jako o závod s umírajícím Němcem a plačící Ukrajinkou do fakultní nemocnice, kde v cestě stojí tanky. Řidič sanitky při srážce umírá. Vzácné vteřiny ubíhají a pár přijíždí do nemocnice v jiné sanitce. Kulky mu roztrhaly střeva.
Tým chirurgů na něm pracoval až do 6 do večera. Pak mi lékař dovolil se na něho podívat, protože Hubert během operace neustále volal moje jméno. Lékař se domníval, že pokud Huberta do týdne nezasáhne infekce, bude žít. Celý ten týden jsem se strachovala a modlila se, jak mě to naučila babička, když jsem byla malá. Modlila jsem se za jeho život. Chodila za mnou každý den. Dokonce ji v nemocnici nechali přespat, což bylo neobvyklé. Když jsem ho uviděla se všemi těmi trubičkami v paži a všude, omdlela jsem a pak už si nic nepamatuju. Oblékli mě do sesterské uniformy a šaty mi přinesli druhý den ráno. Nikdo nevěděl, že jsem Ruska. Nikdo. Straničtí vůdci jsou v Moskvě donuceni ke kapitulaci. Dubčekovi reformní komunisté podepisují takzvané moskevské protokoly. Rukojmí se vrací do osiřelé země. Více než 100 000 Čechů, mezi nimiž bylo mnoho spisovatelů, novinářů a intelektuálů, opustilo svou zemi. Ti, kteří zůstali, stále podporují Dubčeka. Duch optimismu je však zlomen. Když se vědělo, že Alexandr Dubček a vlastně spousta dalších našich činitelů Pražského jara, že byli přivezeni zpátky z Moskvy, tak se začalo tady říkat, že pan Alexandr Dubček, že vypadá velmi špatně a že asi byli ozářený. No to jako mezi lidem se říkalo, že asi ho v té Moskvě ozářili. No, ale asi ho neozářili, no ale stejně, teda tam je odvezli v poutech, že jo, takže asi to žádná selanka nebyla, ten pobyt tam. A hlavně museli tam podepsat ty moskevský protokoly, že jo. Jsme si řekli, tak se půjdeme taky podívat. Vememe kytičky a půjdeme prostě se na ně podívat a dáme mu tu kytičku. Ješová, já jsem vám chtěla poděkovat za všechny moje kolegy. Děkujeme. A chtěla jsem vás ujistit o naší oddanosti. Srdečně děkuji. Já vás poznám prvý jako vy mě. Děkujem. Děkujem vám pěkně. Víte, to byla celá ta okupace, což je neuvěřitelný. Okupace půlmilionovou armádou byla samozřejmě vojensky úspěšná, protože proti tomu se nedalo žádným způsobem bránit, ale byl to totální politický debakl, protože tím se nepodařilo ani vytvořit kolaborantskou vládu. To bylo ještě tak, že třeba oni odvezli některé nejvyšší představitele do Moskvy a ty, co neodvezli, ty odvezli z ústředního výboru na sovětské velvyslanectví, kde velvyslanec Červoněnko se snažil donutit, aby se dohodli na vytvoření dělnicko-rolnické vlády, která by vydala pozvání bratrských vojsk k okupaci Československa. No ale nikdo tam k tomu, ani ty největší kolaboranti tam neměli moc chuti, protože viděli, co se děje. Proto rozhlas vlastně porazil tanky, pokud jde o tu politickou stránku věci, no ale pochopitelně nemohl je porazit vojensky. Ale bohužel to přispívalo k té strašné demoralizaci společnosti, že tady byly vojska 35 kilometrů od Prahy, že jo, v Milovicích a na mnoha jiných místech, ale lidi si říkali, no nic nemá cenu vlastně. Že jo. Těsně po invazi bylo v Československu umístěno 70 sovětských posádek. Koncem 80. let už bylo v zemi na 100 000 sovětských vojáků. Na východ od Prahy byly umístěny sovětské jaderné hlavice, které by stačily na zničení značné části střední Evropy. Sovětský svaz chtěl odjakživa v Československu umístit své jaderné zbraně, aby vyplnil vojenské vákuum ve střední Evropě. Nyní konečně dosáhl cíle. Pro generály v Moskvě bylo umístění těchto zbraní v Československu pádným důvodem pro invazi a okupaci. Lidská pochodeň na schodech Národního muzea v Praze šokuje celý národ i celý svět.
Půl roku po invazi se zapálil 20-letý student filozofie Jan Palach na protest proti rezignovanému postoji své země k tomu, co se stalo. Já jsem ho viděla úplně spálenýho v tý nemocnici. Jo. Jste tam byla u něj v nemocnici. Byla. Já jsem ho viděla už v těch plenách všech hrozný. Hrozný. Vlášť, když máte děti, no, ani o tom nechci mluvit. Víte co, já jsem tady prožila celý ty dva dny, než zemřel Jan Palach. Já jsem ho taky viděla ten druhý den po upálení na těch popáleninách v Legerově ulici. Tam jsem byla. A protože já jsem, když se upálil půl roku po 21. srpnu v Palach, tak já jsem žila vlastně v noci hlavně tady u koně. A protože jsem máma od třech dětí, tak jsem chodila k těm študákům sem jim říkat, aby, protože já nevím, jestli to víte, ale to bylo vypsané k 10 těch lidí, že se upálej. Jako proti normalizaci, že jo, tak... No a on se vytáhl podle prostě jako dokumentů a archivních věcí první z toho klobouku to číslo. A nám šlo o to, aby se neupalovali ty další. Čili já jsem tady strávila dvě noci s nima, než on zemřel. Šílený, ještě teď mě jdem ráz po zádech, když si na to vzpomenu. Já se vždycky strašně rozčilím, když někdo prostě řekne, no ale to byl zbytečný život. To není pravda, to je novodobý Jan Hus. Proč jste to udělal? Abych protestoval proti tomu, co se dnes děje, chtěl jsem lidi povzbudit k činům. Za jakých podmínek přestanete? Až bude zrušena cenzura. A co ještě? Člověk musí bojovat proti zlu, co mu síly stačí. Káčo Moučková, ty jsi se zase vyznamenala s tím študákem. Zase vy, kontrarevolucionáři, jste rozvítřili hladinu a věř, že potrestání najdeš. S tím študákem Palachem, který zemřel z dešperace, pro nic za nic, si opět vyvolala ty zrádkyně kontrarevolucionářku. Tady ještě krásný dovětek Sovětského svazu. Potrestáme tě. A pak tedy taky jedna pikantérie. Vážená paní Moučková, neodkládejte prosím tento dopis nepřečtený. Dovolte, abych vám i za druhé řekl, co vlastně jste. Jste hnusná fašistická bestie, židovská služka, drzá špinavá coura. Patrně nebude zbývat nic jiného, než vám, vážená paní, zmalovat tu vaši drzou tlamu tak, abyste se už nikdy nemohla ukázat na obrazovce, jinak totiž nedáte pokoj. Váš udaný Andrej Hlávka. Mladí lidé dnes milují sport, ale špatné dědictví bratrské agrese vrhá stín i na sportovní vztahy. Půl roku po okupaci se lední hokej stal nástrojem pomsty za ponížení národa. Sovětský svaz prohrál zápas s Československem. V následné bujarosti jsou ničena sovětská zařízení. Moskva hrozí výjimečným stavem a Dubček nařizuje tvrdá policejní opatření. Porušování veřejného pořádku, vandalstvo, urážky příslušníků i představitelů Sovětského svazu, priame útoky na pamětníky osvobodenia v roku 1945. Dubček je přinucen akceptovat moskevský protokol, kde je poprvé použito slovo normalizace, které signalizuje bezmocný a konečný návrat ke starým pořádkům. Roky, které následují, přinášejí potlačování příznivců pražského jara, vyhazovy ze zaměstnání, zákaz psaní, studia a shromažďování. Tuhle cestu znám velice dobře, moc krát jsem ji projížděl v době, kdy jsem po Praze jezdil jako taxikář. A sice já jsem
v roce 68 začal studovat na Měchovské filmové vysoké škole, tak když jsem se vrátil ze západu, tak jsem nemohl sehnat žádný zaměstnání a protože začínala běžet normalizace, tak jsem musel někde pracovat. Začal jsem jezdit s taxíkem, poznal jsem spoustu zajímavých lidí, kolegů, protože mezi taxikářema byla řada intelektuálů, byli to doktoři, inženýři, lidi s titulama dlouhejma, zajímavejma, jejichž vizitky si dával pod stůl, pod skleněnou desku na svém pracovním stole náš šéf. Někdy to byl výkvět naší inteligence, ale normalizace neznala bratra, takže skončili tak, jako se skončil já, anebo hůř. K takovým těm známým, hlavně třeba z televizní obrazovky lidem, patřila třeba paní Moučková, například pan Dinsbír, ten dělal někde v kotelně. Václav Havel pracoval v pivováře, kardinál Vlk skončil jako myč oken. No, na obrazovku jsem okamžitě nesměla, že jo? Takže jsem vypadla a scháněla jsem nejrůznější zaměstnání. Pak jsem jednou nějak, prostě, že budu uklízet baráky, schody, mate. A někdo mě prostě už tenkrát s tím kýblem v ruce na těch schodech v rukavicích vyfotil a vyšlo prostě v Deutschen, co to bylo za Šterne? Prostě v němčině, Štern, myslím, to byl, dvojstránka, die erste Frau, Fernse, arbeitet wie, jak se to řekne, uklízečka. První dáma televize uklízí schody. No to taky, to začaly moje výslechy. V podstatě to začal tím Šternem, protože prostě přišli, pozvali si mě STBáci na výslech, že jsem se nechala vyfotit do Šternu. Já jsem říkal, a já jsem o tom opravdu nevěděla. Já o ničem nevím. No a to začaly moje výslechy taky, že... No pak jsem zkoušela prostě uklízet na Praze 1. Máte takový cedulky, takový letáky v tramvajích. Říká, no Souško, vy nemůžete přece kanceláře, že uklízet, Souško. Vy prostě, tam jsou telefony, tam jsou všechny možné přístroje, to vy nemůžete, že? No, já jsem 10 let lepila igelitový pytlíky doma. 10 let. Tenkrát to nešlo tak rychle. My jsme ještě stačili udělat skřivánky na niti, a protože ve chvíli, kdy ten film byl hotový, tak přišlo nový vedení Barrandova. A ten film zakázali. Ten film byl trezoru, to už nikdo nesměl vidět. Protože jsem byl muž 68. roku. Tím pádem moje jméno muselo být jako eliminovaný. Tam je to tak, že si to soudruzi pouštěli, že jo, byli pohoršení. A říkal mi šofér, který je vozil, říkal, ty filmy, ty ostatní, tím tak nevadí. Ale ty skřivánky vadí, protože tam je sranda. A oni tu srandu nemůžou překousnout. Ale jako diktatura se nesnáší s humorem. Lidé rezignovali, z novin se stal balicí papír. Politika už nikoho nezajímá. Potrvá téměř 20 let, než svoboda a lidská důstojnost dostane v srdci Evropy další šanci a národ zažije euforii, jakou cítil tehdy za pražského jara. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, lidé navrátí.
Takhle v úterý jsem byl ještě topič metrostavu. Dav milion lidí na Václavském náměstí křičelo občanské fórum do vlády, no tak jsme se tím museli zabývat a v úterý jsem byl topič a v sobotu jsem byl ministr zahraničí, takže to jsou ty revoluční doby. No a pondělí jsem přebíral s dvěma přáteli ministerstvo, ten černý obrovský černínský palác 1800 zaměstnanců po světě. Jsem si říkal, no tak první věc, kterou potřebujeme, je dohodnout odchod sovětských vojsk. No a když jsem seděl u Gorbačova v Kremlu v září 91, tak on řekl větu, která myslím je naprosto klíčová. Říkal, my jsme si mysleli, že rdousíme pražský jaro, ale rdousli jsme sebe sama. Všechno se změnilo. Přestože jsem byla hodně mladá, už jsem objevila cenu života, hodnotu všech emocí. Jakmile se Hubert začal cítit trochu lépe, vzal kus papíru a namaloval mě, jak sedím u jeho postele. Ten pocit se mnou zůstal celý život. Kdyby náš vztah tehdy pokračoval, kdo ví, jaký by dnes byl můj život nebo jeho. Ty tanky všechno zničily. Když nadešel čas mého odjezdu, lékař mi řekl, až půjdeš z toho pokoje, neohlížej se a všechno dobře dopadne. Samozřejmě, že jsem to nedokázala. Šla jsem ke dveřím a otočila se. A podívejte, co se stalo. Uplynulo 40 let. České znění vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2009.